Zdravím vás, Pražané. V dnešním pořadu Čau Praho budu mluvit samozřejmě o prezidentské volbě, ale o tom, jak dopadla v Praze. Budu mluvit samozřejmě o mé domácí Praze 11, co se tam nedaří a co se naopak daří. A podíváme se i na hlavní město Prahu, kde už to začíná být opravdu velká ostuda, protože 114 dnů od voleb stále nemáme nového primátora vedení. Tak pojďme na to. Čau Praho, vítám vás u 16. dílu mého politického podcastu o politickém dění v Praze. Dneska samozřejmě začnu aktuálníma událostma mimopražskýma a to je prezidentská volba. Ještě jednou bych chtěl všem voličům poděkovat, že přišli k volbám. Byla obrovská účast, těší mě to, i když samozřejmě je mi to maličko líto jako komunálnímu politikovi, že o hlavu státu je tak obrovský zájem oproti komunální politice, která vlastně je taky strašně důležitá, protože se týká místa, kde bydlíte, o sekání trávy, o výstavbě silnic, o vašem okolí a ke komunálním volbám nechodíte. Tak se nad tím zamyslete, protože si myslím, že tak, jak chodíte volit prezidenta, bylo by fajn, kdybyste chodili ke komunálním volbám. Tak, zpátky k těm prezidentským volbám. Děkuju, že jste dorazili. 2 miliony, přes 2 miliony hlasů pro Andreje Babiše je úžasný výsledek a jsem za to hrozně rád. Určitě jste slyšeli Andreje Babiše, jeho děkování. Je to výsledek, který jsme ani neočekávali. Očekával jsem, já osobně jsem očekával tento vývoj, že postoupí Andrej Babiš a Petr Pavel do druhého kola, takže pro mě to žádné velké překvapení není. A uvidíme, jak to dopadne za těch 14 dnů. Já bych se vrátil k výsledkům v Praze, protože jsme pražský politický podcast. Udělal jsem si takový graf, kde je dobře vidět, vlastně jaká městská část volila Andreje Babiše. Není asi velkým překvapením, že nejúspěšnější byl Andrej Babiš na Praze 11, u mě doma. Výrazný odskok, vlastně je to ten nejvyšší sloupeček. Takže je vidět, že děláme s kolegy z hnutí ANO na Praze 11 velmi dobrou práci a že nám tam důvěřujete. Dlouhodobě máme na Praze 11 nejlepší výsledky. Já vám za to strašně děkuju. Je to pro mě obrovské zadostiučinění a strašně si toho vážím. Opravdu děkuju za ten výsledek. Dokonce v některých okrscích na Praze 11 Andrej Babiš zvítězil nad Petrem Pavlem, což je také vidět, že na Praze 11 volí lidé trošičku jinak. A tady bych se chtěl zastavit nad tím, co se stalo hned v neděli po prezidentských volbách. A je mi z toho smutno. Smutné mi z toho, jaká se šíří nenávist z tábora proti Andreji Babišovi. Třeba tady Luděk Staněk hned ještě v sobotu večer tweetoval heslo Praha a láska musí zvítězit nad vsí a nenávistí. To mi přijde něco tak strašného, že Pražané rozpoutávají nenávist vůči ostatním částem republiky, že opravdu to z toho je mi opravdu smutno. Jo? Potom se na sociálních sítích celou neděli a dneska šíří toto heslo Praha a láska musí zvítězit nad vsí a nenávistí. Mě to štve, protože já sám jezdím mimo Prahu na chalupu, na chatu. Já si vážím našich spoluobčanů a byl bych rád, aby jsme nepodněcovali nenávist. To samé třeba Josef Kocourek z Pirátů Prahy 11 vytvářel na Facebooku hned v neděli nějakou nenávist proti slovenským spoluobčanům. Přijde mi to opravdu naprosto mimo úroveň a myslel jsem si, že Pražané, takzvaná pražská kavárna, když to označení nemám rád, je vzdělaná a že by právě neměla dělat takovéto věci, aby podněcovala nenávist vůči spoluobčanům. Takže to mě mrzí. Nicméně pojďme pomalu asi dál. Já jenom zopakuji, proč si myslím, že Andrej Babiš je ten správný kandidát pro druhé kolo. Za prvé má větší zkušenosti z vnitřní politiky státu, byl ministrem financí a byl předsedou vlády a úlohou prezidenta je primárně spolupráce s předsedou vlády. Vzhledem k tomu, že sám tuto pozici vykonával, ví přesně, o čem ta práce je a také by měl být schopen velmi dobře spolupracovat s předsedou vlády. Taktéž umí evropské jazyky, domluví se francouzsky, německy, anglicky,
samozřejmě česky, slovensky i maďarsky, je schopen domluvit v rodné řeči s představiteli těch velkých evropských států spoustu věcí. Jeho přítel je Emmanuel Macron, hlava Francie, jeden asi z nejmocnějších mužů dnešní Evropy. Takže to jsou ty zkušenosti z té zahraniční politiky a věřím tomu, že jestli je někdo schopen pomoci míru v Evropě, tak je to právě Andrej Babiš, který rozhodně tuto zemi nezatáhne do války. Na to poslední, co je nejdůležitější, že je tak dneska bohatý a vlastně mocný, že on nepotřebuje se dostat na ten hrad a na ten úřad kvůli tomu, aby si nějakým způsobem sobě pomohl. On už dneska by nemusel být v politice, nemusel by toto všechno podstupovat. Chce vrátit to, co vlastně získal během podnikání občanům České republiky a vzhledem k tomu, v jaké pozici, jaké má přátel, jaké má zázemí, tak se opravdu nebude sklánět před nějakými skupinami biznismenů, před nějakými mocipány, kteří by ho mohli chtít ovlivňovat nebo kteří třeba přidávají na kampaně tím ostatním kandidátům, tak to u něj nemusíte očekávat. A teďka už pojďme opustit prezidentskou volbu, pojďme na Prahu 11, kde máme už necelý měsíc novou radu. Smutná vizitka na webu městské části Prahy 11 stále není napsáno ani kdo je radní a nejsou tam pochopitelně ani požadované životopisy radních, které hnutí ANO chtělo, aby zveřejněny. Tak doufejme, že to radní doplní. Minulý týden jsem chválil novou starostku, že po mém vzoru začala psát týdenní report o tom, co dělala. Vydrželo je to přesně jeden týden. Včera ani dneska ráno jsem žádný report nezaznamenal, tak doufám, že to napraví. Dostal se ke mně tajný zápis z porady paní starostky s řediteli škol základních na městské části Prahy 11 a musím říct, že tady vidím takový varovný zdvižený prst, že v návrhu rozpočtu, který teďka nová paní starostka se svým radním pro finance připravuje, tak zásadně snížili peníze na školství, což bude znamenat třeba u ZŠ Mikulova ztrátu 700 tisíc korun, které budou chybět na opravy. Škola má například původní linoleum 40 let staré, nebude ho moci opravit. To samé ZŠ Donovalská nebude schopna pořídit nový konvektoma, který měla v plánu a tak dále a tak dále. My určitě s tím rozpočtem souhlasit nebudeme. My podporujeme naše ředitele škol a školek a budeme požadovat, aby ty finance byly alespoň na té úrovni loňského roku. Není možné, aby se v této obrovské inflaci a výdajích ještě škrtalo. Pak mě tady překvapily v týdnu dva příspěvky bývalého senátora Ladislava Kose. Za prvé začnu tímto, kde vyzývá starostku novou, která je shodou okolností z jeho hnutí pro Prahu 11. Nevím, proč si to vyměňují přes Facebook. Je to až takové úsměvné, že bývalý pan senátor přes Facebook skazuje něco své starostce z vlastního hnutí, ale já s tím souhlasím. On tady píše, že by požadoval, aby rada zveřejňovala na webu všechny materiály, které projednává, tak aby k tomu měla přístup veřejnost. Skvělý nápad. Já si myslím, že proč ne. A za druhé, že chce, aby se zaznamenávalo jmenovité hlasování, jaký radní pro co hlasuje. Je to skvělý, je to na magistrátu, tady už to Piráti zavedli, tak jsem zvědav, jestli jeho starostka Šárka Zdeňková a Piráti v koalici s pana senátora Kosa, bývalého senátora Kosa, vyslyší a zda to zavedou. Druhá věc, která mě překvapila od Ladislava Kose, je, že zjistil, že 21.12. rada pronajala pozemek Central Groupu. Je to pozemek, který je nutný pro výstavbu v ulici Výstavní. A pan bývalý senátor Kos silně nesouhlasil s tím, aby tento pozemek byl pronajatý. Rada to stejně schválila. A pan bývalý senátor Kos, místo aby to řešil, protože je v koalici, má svoji starostku, tak kňučí na sociálních sítích a nevím, co tím jako chce způsobit. Tak já bych vyzval pana bývalého senátora Kosa, ať začne makat, ať zajde za svojí paní starostkou a začne to pro boha řešit.
Ale abych nebyl jenom negativní na Praze 11, chci pochválit, minulý týden proběhla schůzka a myslím si, že to může být i na základě tlaku veřejnosti, možná mého videa z minulého týdne o zastávce na metru Opatov, kde, jak asi víte, se zhoršil stav mostní konstrukce, na kterém jsou zastávky a staví tam autobusy natolik, že dneska už ty autobusy tam nesmí stát a ta zastávka se posunula vlastně před tu stanici metra. Je to velmi nedůstojné, na lidi tam prší, je to daleko od metra. Já jsem si na to stěžoval, spousta občanů si stěžovalo a minulý týden už proběhla schůzka mezi magistrátem, dopravním podnikem Prahu 11 a vypadá to, že se rýsuje nějaké řešení opravy toho mostu. Já to budu velmi podporovat a za toto nové koalici děkuji, že v tom podniká rychlé kroky. Další pozitivní zpráva z Prahy 11, abych nekončil negativně, je, že areál ledových sportů, tolik propíraný v minulém roce u ulice Kateřinky, už ke Kateřinkám, by měl být dokončen na jaře a na jaře by se měl otevřít. Tak já tomu držím palce. Po tom všem problémovém průběhu, kdy se městská část bála, jestli nepřijde o vložené finance, nebylo vůbec jasné, jestli se areál ledových sportů dokončí, jestli to bruslení pro jeho měšťany bude nebo nebude, tak se to podařilo vyřešit. Díky hnutí ANO, díky nám a mému týmu Praha 11 získala zpátky všechny vložené finance, dokonce na tom ještě vydělala, dostala o, myslím, 1 000 000 korun více, než do toho vložila a soukromý investor to dostavuje. Mělo by to na jaře otevřít, mělo by to začít fungovat, takže já se těším. Já jsem se ženou začal zase po letech bruslit, tak doufám, že si budu moct zabruslit i doma na Praze 11. Tak a pojďme ještě na hlavní město Prahu. Tady se upřímně nic moc neděje. Máme 114 dnů od voleb a stále nemáme nového primátora, nemáme novou radu a nemáme ani jasný výhled, jak to dopadne s tou novou koalicí. 114 dnů od voleb, to tady ještě nikdy v novodobé historii Prahy nebylo. Minulý týden Rada hlavního města Prahy projednávala jenom pár tisků, prostě chod tady toho úřadu se prakticky zastavil. Když si projdete dneska Mariánské náměstí, tak většinou potkáte na radnici jenom turisty, kteří chodí se podívat na paternoster, jinak tady skoro nikdo nepracuje, je to naprosto tristní, ale minulý týden na radě, co bylo zajímavé, tak se projednával znovu hazardní vyhláška Prahy. A o tom jsem mluvil, Praha dostala pokutu, velmi tučnou pokutu za spackanou vyhlášku z pera primátora Hřiba a paní Marvanové. Strhla se tam poměrně velká hádka o tom, co s tím bude do budoucna, hlavně s tím, že tento rok skončí veškeré výnosy Prahy z hazardu. Možná si řeknete, to je správně, hazard v Praze nemá být, já s váma souhlasím, jenže tím, že zrušíte plošně všechna kasína, všechny herny, tak tím ten problém nevymítíte. Ti lidé bohužel dneska hrají často na mobilu, sázejí, je to velmi snadné a ty online hry nejsou nijak regulované a navíc Praha z nich nebude dostávat žádné finance. O tom se rozhořil právě spor na radě, kdy pan Vyhnánek, šéf financí z Praha Soběl Čižinského, konečně pochopil, že mu v rozpočtu bude chybět 500 000 000 až 1 000 000 000 korun. A víte, na co se používají tyto peníze z hazardu? No právě na prevenci proti tomu hazardu, na různé sociální služby, ale třeba i na výstavby skateparků a volnočasových aktivit pro teenagery a podobně. A z čeho to Praha bude platit v dnešní době, kdy chybí veškeré peníze na základní potřeby a podobně? Z čeho to bude platit? No, to já nevím. Já jsem na to opravdu zvědavý a doufám, že vznikne brzy nová koalice, která se tím vážně bude zabývat. Další věc, pan primátor Hřib vyzval strany mimo radu, aby zaslali priority nutné pro město. Informoval o tom 13.1. Já bych jenom chtěl uvést, že pan primátor Hřib nás tady tím oslovil jako hnutí ANO již před Vánoci. My jsme mu i hned před Vánoci reagovali a on až 13.1. oznámil médiím, že tento krok udělal a že se s těmi stranami bude stýkat.
My jsme samozřejmě to pozvání přijali a budeme teďka pracovat na těch expertních skupinách. On to rozdělil podle témat na tom, co máme v programu, co Pražany trápí a co bychom chtěli prosadit. Mně to přijde, že to vypadá, že pan primátor Hřib se zakonzervoval, ačkoliv na to nemá mandát, prohrál volby a že si myslí, že bude dál vládnout. A ono to tak možná dopadne, protože Spolu v tuto chvíli nedělá vůbec žádnou aktivitu pro to, aby se Praha rozhýbala. Takže my jako hnutí ANO toto vítáme. My se s panem primátorem a jeho kolegy potkáme a budeme chtít prosadit to, co jsme slibovali Pražanům. Takže vás budu informovat, jak ty schůzky budou probíhat, co jsme tam řešili. Jedna z posledních věcí, co bych chtěl říct, co mě trápí a co budu řešit s panem primátorem, rvačka o Jindřišskou věž. Mluvím tady o tom skoro pokaždé, je to, že se na mě fakt trápí. Katolická církev prodává Jindřišskou věž z 15. století, která je chráněná UNESCO. Je tam přes 30 zájemců, arcibiskupství chtělo 75 milionů korun, jsou tam zájemci, kteří nabízejí výrazně přes 100 milionů korun. Hrozí tady, že Jindřišská věž padne do rukou nějakých spekulantů a já budu chtít, aby se pokusil ještě pořád stát a Praha, případně v kooperaci s Prahou 1, vykoupit Jindřišskou věž, protože tohle to je naprosto neuvěřitelné. No a na závěr jsem vás znova chtěl pozvat do naší skupiny Jižní město žije, protože opravdu žije. Minulý týden, jenom dva příklady, posílali jste fotku Benkovy ulice, zastávky MHD na autobus, jak je počmáraná. Mimochodem už je to asi po desáté, já bych toho uličníka fakt vytahl za uši, to je neuvěřitelné, co si dovoluje, to je na každých 14 dnů. No, každopádně dobrá zpráva je, že jsem zařídil odstranění grafity, hned druhý den byla zastávka čistá. To samé, park Ocelík hned vedle radnice, takovýhle nepořádek okolo košů, hned druhý den v noci bylo uklizeno. Takže prosím, najděte si na Facebooku naší skupinu Jižní město žije, dávejte tam vaše podněty z okolí, protože o tom je komunální politika a nejenom já, ale i moji kolegové z Prahy na zastupitele tam dennodenně řeší všechny vaše podněty. Já jsem vyčerpal čas, já vám děkuju za pozornost. Pokud mě vidíte na Facebooku, můžete si mě najít i na Spotify, YouTube, případně Google, Apple podcastech. Zalajkujte si mě tam, ať vám chodí notifikace, že je nový díl a já se těším zase příště na viděnou.